Vidíte u dalšího videa. Dnes si společně zakončíme rozbalování nové Fortuna Ligy a otevřeme si exkluziv Box, tedy Fortuna Liga 2022-2023 od Sportzu série 2. Takže otevírali jsme Blaster Box a Premium Box a dnes si otevřeme tady tenhle, ten nejvíc exkluzivní boxík, kde nás bude čekat 10 kartiček pouze a pojďme se teda podívat, co tady na nás může čekat. Některé kartičky jsou tady garantované, například základní set Black z 19 limitovaná, tak to je jedna plus je tam šance, že by mohla být i druhá, jedna ku dvou boxům na druhou kartičku. Debit date ruky limited ze 149, zde bude jedna. Dál pak nějaký jako kdyby pecky, třeba cap time, jsou kapitánský vyřízlý kartičky one of one, jedna ku 103, to je strašně malinkatá šance. Nebo například last instance, limitovaná one of one, opět jedna ku 69 boxům. Víceméně to tak jako kdyby jsou ty největší pecky one of one jedničky. Dál pak tady je garantovaná jedna Signed Stars, level 1 ze 199, pak by měla být i level 2 ze 149, tak by měla být taky jedna na box. A jinak, jako kdyby ty největší ještě pecky, co můžou být, taky Unique Marky, jedna ku třem boxům, což je docela slušná šance. Takže to, kdybychom vytáhli, to by byla fakt pecka. Jinak, samozřejmě, to tady to mnohem víc, třeba je i Imperial Scripted Memorabilia, kterou jsme vytáhli v Premium Boxu, což je fakt jako nádherná kartička, rozhodně doporučuji mrknout, jestli jste se ještě nedívali. Tak to jenom tak jako kdyby na začátek taková rychlá představovačka, co tady můžeme vytáhnout, jak říkám, můžeme tady vytáhnout, dá se říct, ty největší pecky, tak jo, pojďme na to. Tak, tady to máme. Jeden balíček, pěkně zlatý, tak dál nic není. Takže dáme se z krabičku nějak a za to si otevřeme teda kartičky. Tak, zkusíme to nějak opatrně, aby jsme to nevyspojilovali. Tak a budeme to brát pěkně kartičku po kartičce, mám tady pěkný kartonek s naší samolepkou, tak pojďme na to, vezmu asi teda první kartičku hnedka z vrchu, nějaká ta tenčí, tak a pojďme na to, první kartička, to je ta Black, z 99 a to je Luděk Pernica. Takže to není, ne, nevypadá to, že to je Black, to bude Goldka. Je to tak Gold Edition. tože jsem spetl, ono to je vypadá trošku Black, ale když to natočím, tak vidím, že to je Goldka. Takže z 99 Gold. Black je by měla být ta z 19, takže Luděk Pernica z 99. Tak, další kartičku vezmu. Jako patrně. Tak, tady máme. Toto už vypadá na tu Black. A je to tak z 19. 11. 19. A je to Martin Chumecký. Black Edition z Pardubic. Pěkný limit. 11. 19. Tak já si teďka mrknu, jestli ze spodku máme nějakou kartičku a je to tak nějaká tenčí, tak já vezmu teďka tu ze spodku, tam čemu byla taky nějaká limitka. Tak a ze spodku máme. Dobrá červená a to jsou nějaký ty -dates. je to tak Dibidates ruky, na červené ze 149 a je to Babakary Si. Takže pěkný dibidit 24 ze 149 z Teplic. Pěkná karta. Tak, pokračujeme dál. Tak, tady máme ze Sparty nějaká červená opět Dibit Date. A tenkrát flashback, takže nějaká, kdo dá se říct, legenda. A ty kucka, Juraj kucka. Limitu 55 z 99, takže ještě nižší limit. Pěkné, takže ze Sparty, debut Date, Flashback, Juraj Kucka. Tak, vezme další kartičku. Tak vidíme, pomaličku bychom se měli blížit k těm podpisovkám. A možná tady jedno máme, vypadá to tak. A je to Sign Stars ze Sparty, Může být pěkné jméno. Pojďme na to a je to. Kairinen. Říkán Kairinen. 73 ze 149, takže to je level 2. Podpis přímo na kartičku z party Praha. Takže Kairinen. Podpisovka. Tak, podpis hodíme netka do slívy ze 149, takže level 2, pěkné. A můžeme pokračovat dál. Tak, teďka už nejspíš budou samý podpisovky, uvidíme tady máme práž by nějaká tedy, dbidids, nebo Playmakers, ruky, takže Dibidic, ruky. Je to podepsaná a to je Jakub Surovčík, 41 z 99, takže tady máme z Jablonce Brankář, nováčkovská přepsaná karta z 99. Tak, taky půjde do slívy, paráda, další podpis. Tak my v pokračujeme dál. A kolik zatím máme kartiček? Tady jsme měli 4, 5, 6. Takže ještě nás 4 čekají. Tady máme opět nějakou horizontální. To je level 1 z Mladé Boleslavy a je to Senet Stars. Daniel Mareček, 102 ze 199. To je další podpisovka. Daniel Mareček z Mladé Boleslavy. Tak opět do slívy. Další hardcen podpis. Tak, pokračujem. Tak další tenčí kartička, pravděpodobně podepsaná. Mám další horizontální podpis, že by další level 1. A je to ze Zlína. Takže podpis ze Zlína a je to Jos Didiba. 32 ze 199. Hodně podpis. Takže Jos Didiba. Ze 199. Sanet Star level 1. Tak, další podpis. Tak a zbývají podle mě poslední dvě kartičky. Tak mám tady ještě jednu tenkou a pak je tam nějaká tlustší. Takže pojďme na tu tenčí. Tady máme... Nejspíš takhle. Rankář, The Last Instance. A to je Matěj Kovář. No tak to je pěkný jméno. Matěj Kovář. A jestli se nepletu, tak to je hráč, který je na hostování z Manchester United, ne? Z 21. -tky i pletu. Takže Matěj Kovář, to je moc pěkný. A Sparta jedná o jeho prodloužení hostování. To bych chytal moc dobře. Bych chytal víceméně Spartě titul. Takže paráda a to je limit 30, 30 Takže to je moc pěkná trefa. Tak, šup s tím do slivy. Paráda, Matěj Kovář. 30, 30 Pěkný limit. Tak a poslední kartička. Myslím, že poslední. Jo, vypadá to, že už tady nic nemáme paráda. A finální kartička, říkám, nějaká tlustší. Tak pojďme na to, že by byl unique mark. A je to. To vypadá, že by ta Imperial Scripted Memorabilia zase. Je to tak? Imperial Scripted Memorabilia. Teda podepsaná signed. Tak pojďme na to, kdo to je. A je to Ladislav Almásy. Z e, paníku Ostrava. Jedna z 25. Moc pěkný. A je to teda kousek sok, ponožky, no jako kdyby dá se říct štulpny, takže kousek štulpny. Podpis přímo na kartu, musím říct, je nádherná karta opět. Pěkně do mudra, pěkně v barvách, dá se říct dresu. Takže moc super, kterou máme. Vladislav Almásy, Imperial Scripted Memorabilia, nádherná karta. Takže paráda, taky dáme do slivy, to už jsem musel samozřejmě požít jako ten fix Leaf, protože pěkně to tlustá kartička že tady máme Imperial Scripty Memorabilia, Ladies v Almásy, limit 1 z 25, ještě pěkný limit první jedničkovi. A tady to máte, to byl Exclusive Box Fortuna Liga 2022-2023 série 2. Takže tady tu rozbalovačku Fortuna Ligy jsme zakončili Exclusive Boxem a povedlo se nám několik moc pěkných kartiček. Začínáme tady tou Gold Edition z 99, Luděk Pernica, potom Debit Date, uh, Ruky ze 149 a to je Babakary Si. Dále pak jsme měli Dibidit Flashback z 99 Juraj Kucka z Sparty. Pak jsme tady měli Martina Chlumeckýho v limitu z 19 z Pardubic. Pak jsme tady měli ze Zlína Sined Stars level 1 ze 199 Jos Diba. Dále pak jsme tady měli další podpisovku a to je Star Stars level 1 ze 199 Daniel Mareček. Pak jsme měli další level 2 Sinet Stars ze 149 a to je Kán Kairinen. Pak jsme měli tady debutit rookies a nebo rookie, a to je Jakub Surovčík limitu z 99. Pak jsme měli tady brankaři z party The Last Instance, Matěj Kovář a ten je pouze v limitu z 30 a ještě pěkně, že to je jako 30 z 30 limit. A finální kartičku měli tady tu krásnou Imperial Scripted Memorabilia pouze v limitu 1 z 25 s kouskem štupny Ladislav Almásy z Baníku Ostrava. Nádherná karta. A tady to máte s těma kartičkama kartičkami, abych se s vámi chtěl rozloučit. Je tady tolik podpisovek, že jsem to ani nezal všechno do ruk, takže rozloučím se případně teda takhle. A tady máme teda naše dva největší hity. Za mě opět parádní produkt, hromada podpisů, a i nějaká ta jako dá se říct štulpna. Je tady samozřejmě šance nějaký kus dresu nebo něco podobného, ty Unique Mark, ta se bohužel nepovedla, ale nevadí, prostě tady tenhle ten box více mě nikdy nesklame, jako, a jako parádní jména na těch podpisech a všechno. Takže za mě určitě palec nahoru, Fortuna Liga paráda, já už si teďka budu těšit za naší ročník, dá se říct Fortuna Ligy a i Tip Sport ELH, jako kdyby extra ligy, protože sportu myslím odvádí o parádní práci, takže za mě opět palec nahoru, superový, jak série 1, tak série 2, za mě super, parádní produkty, bavilo mě to rozbalovat, to je myslím úplně to, to nejdůležitější. A to by bylo teda pro dnešek vše, nic zatím krásně, čau.